V minulém díle jsme uzavřeli téma rychlík neboli útok prvním sledem. To byl základ rychlé kombinační hry. Dnes zahájíme téma, které je ještě o něco náročnější. Útok po vystřelené nahrávce. Volejbal se od doby, kdy jsme byli mistry světa, zásadním způsobem zrychlil. Nejpatrnější je to na útoku z okrajů sítě, kdy se po dobrém příjmu podání již téměř vytratila vysoká nebo polovysoká nahrávka. My jsme se v posledním dílu rozloučili s Honzou Železným a ten mi dal tip na svou tréninkovou skupinu, která hraje volejbal. Mám tedy Víťu Veselého, mistra světa, mistra Evropy, vodu oštěpem. Vede vás váš trenér Honza Železný k volejbalu? Máš pravdu, Honza nás k volejbalu vede a myslím si, že to velice vhodný doplňkový sport pro nás oštěpaře. My se dnes budeme věnovat jednomu z nejtěžších volejbalových témat, útokem po vystřelené nahrávce. Vítě proto bude velmi dobrý kandidát. Na příkladu Vítězslava Veselého je patrné, že je všestranným sportovcem. Mistr světa i mistr Evropy v hodu oštěpem byl zapálený do tréninku a rychle se adaptoval na různá herní cvičení. Kromě Vítězslava Veselého se útok po vystřelené nahrávce budou učit rovněž i kadetky Olympu Praha a kadeti ČZU Praha. Na jejich provedení vidíme, jak nahrávač nahrává ve výskoku. Sledujeme perfektní práci předloktí a zápěstí. Dráha letu míče je plochá a míč je udělena spodní rotace a útočník se rozbíhá tak, že v momentu nahrávačova odbytí zahajuje krok pravou nohou, který je součástí takzvaného závěrečného dvojkroku. Na trénink zavítali i čeští reprezentanti Michaela Mlejnková a Donovan Javoronok, kteří nám v praxi ukazují, jak by to správně mělo vypadat. Z dnešního tréninku si zapamatujme tři zásady. Za prvé, nahrávka se provádí zápěstím se silným zapojením palců. Za druhé, nahrávač nahrává ve výskoku. A za třetí, útočník se rozbíhá mírně zvenku hřiště a časuje dvojkrokem. Máme za sebou první díl tématu útok po vystřelené nahrávce. Byla to imitační cvičení, takové tanečky. Nerozhodilo tě to Vítě trošku? Musím říct, že mi to dělalo docela problém, protože já mám problém zatančit i s oštěpem, natož s balónem. Já jsem naopak spokojen a proto Vítě pozveme i do příštího dílu.